Dneska se podíváme na to, jak se sčítá ve dvojkové soustavě. Je to vlastně základní operace, kterou provádí počítače, respektive mikroprocesory. Využijte, že strašlivou rychlostí a tak dokážou ty neskutečné věci, které dneska používáme dnes a denně, jako třeba distanční výuku zajistit a tak dále. Takže první se musíme podívat na to, jak vlastně funguje sčítání v desítkové soustavě. A v té dvojkové soustavě je to vlastně velice podobné. Akorát je potřeba si uvědomit ty principy, které každý používáme zcela automaticky. Takže pokud jsme v desítkové soustavě, vidíme, že používáme znaky od 0 do 9. A potom, když přičteme zase další jedničku, tak se stane to, že ten nejnižší řád se překlopí zase od znova. Vidíte, že z 9 se zase stane 0 a zase pokračujeme dál. S tím rozdílem, že v tom sousedním řádu musíme přihodit jedničku. Takhle to jede dlouze až do 99 a na té 99 potom zase přihodíme jedničku a zase z téhle devítky uděláme zase nulu, i z té druhé devítky uděláme nulu a přihodíme zase na sousední řád, takže nám z toho vznikne jednička. Takže takovýmto stylem funguje přičítání čísel v desítkové soustavě. Pokud se chceme bavit přímo o sčítání dvou různých čísel, tak si třeba řekněme číslo 4 plus 3 v desítkové soustavě, tak my to sice všichni víme z hlavy, ale kdybychom se chtěli podívat tady do tohoto seznamu čísel, tak přičtu k tomu 3, takže dám 4 plus 1, 2, 3, takže dostanu se na sedmičku v desítkové soustavě. Trošku komplikovanější to je, pokud přesáhnu ten první řád, takže řekněme, že bychom chtěli sečíst čísla 4 plus 7 v desítkové soustavě, tak si všimněte, že jedu 4 plus 1, 2, 3, 4, 5 a teď se musím vrátit na začátek 6, 7. Takže vidíte, že mi to vlastně vyšlo jednička na tom posledním řádovém místu a protože jsem přeskočil ten řád, tak tam musím připsat ještě tu jedničku před to, takže je to 11. Takže pokud jsme zvyklí používat sčítání pod sebe, pokud máme nějaká komplikovanější čísla, takže řekněme třeba číslo 175 plus 986, kde jsme chtěli spolu sečíst tato dvě čísla, tak postupujeme tak, že si sečteme 6 plus 5, nám dá dohromady 11, takže víme, že jsme překročili ten nejnižší řád a proto k tomu sousednímu připočteme jedničku. Takže teď tady mám 8 plus 7 je 15, plus 1 je 16, takže napíšu si 6 a zase jsem překročil řád. Jo, a tady vidíš, že jsem zapomněl napsat tu 11, pardon. Takže ještě jednou, 6 plus 5 je 11, píšu si řád, 8 plus 1 je 9, plus 7 je 16 a zase jsem překročil řád, takže 9 plus 1 je 10, plus 1 je 11. A zase jsem si ten řád si musím přenést vedle, takže výsledek je 1161, to vypadá, že by to snad mohlo být i správně. A úplně stejný princip používáme, i když sčítáme čísla ve dvojkové soustavě, tak na začátek si jenom připomeneme, jakým způsobem ta čísla vlastně pokračují ve dvojkové soustavě, takže víme, že máme ve dvojkové soustavě pouze znaky 0 a 1, takže když potom chci tu jedničku ještě zvětšit zase o další jedničku, tak nemůžu napsat dvojku, protože ve dvojkové soustavě už dvojka není, takže zase napíšu 0, ale musím přeto přihodit jedničku do toho dalšího řádu. Stejně jako jsem to udělal tady u čísla 10. Tak potom zase zvednu tu cifru na tom nejnižším řádu, z prvního řádu opíšu a když budu takhle pokračovat dál, tak zase přihodím jedničku. Tím pádem tady musí vzniknout 0 a protože jsem překročil řád, tak tady musím přečíst další jedničku, takže tady dostanu číslo 100. A takovýmhle stylem pokračuju vždycky od toho nejzadnějšího místa furt dál. Takže pak tady mám 101, 110 až po 111. Teď jako pokud chci to číslo zase o jedno zvětšit, tak musím přihodit jedničku na začátek a zatím mi zbydou 3 nuly. Takže takovýmhle stylem pracuji ve dvojkové soustavě, to už známe. Takže teď si ukážeme, kdybychom třeba chtěli sečíst spolu dvě čísla ve dvojkové soustavě, tak já si tady něco vymyslím. Mám tady třeba číslo 1011 ve dvojkové plus 1010 ve dvojkové, chci je spolu sečíst,
Tak jdeme na to. Takže vezmu to nejnižší číslo, 0 plus 1. 0 plus 1 dá dohromady jedničku. Takže to bylo jednoduché zatím. A teďko 1 plus 1 mi dá dohromady, když se podívám tady na tyhle ty čísla, jak jdou po sobě, tak 1 plus 1 mi dá dohromady číslo 1, 0. A já stejně jako předtím v tom příkladu desítkovém, tak píšu jenom to druhé číslo, takže 0, ale musím vědět, že jsem použil přenos do vyššího řádu, takže si sem napíšu taky k tomu jedničku. Takže teďko si vezmu číslo 0 plus 0 plus 1 mi dá dohromady jedničku. Tak a poslední číslo 1 plus 1 mi dá zase dohromady číslo 1, 0 a musím udělat přenos do vyššího řádu, takže zase tu jedničku potom jenom opíšu. Takže mi tady vyšlo číslo 1, 0, 1, 0, 1 ve dvojkové soustavě. Tak teďko si uděláme kontrolu, zkusím si to převést do desítkové soustavy, takže tady si to převedu. Takže vím, že tady mám 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2, 2 na 3, takže 8 plus 2 plus 1, to se rovná 11. Tady mám 8 plus 2 plus 0, takže to je 10. A tady mi tohleto číslo, ten výsledek, tak tady mám ještě řád 2 na 4, tuším, takže to mám 16 plus 4 plus 1, což je 21. Takže vidím, že 11 plus 10 v desítkové soustavě je 21, takže to mám správně. Takže takovýmhle stylem počítám ve dvojkové soustavě. Tak já vám děkuju za pozornost, to je pro dnešek vše.